Revize životního pojištění. Ahojte, zdravím vás z Garde klientely, tentokrát s videoperličkou na téma revize životního pojištění. Ono to se zdá být možná trošku divný, ale vzhledem k tomu, jak rostou různé ceny a všechno různě stoupá, tak je ideální čas udělat si revizi životního pojištění a zkontrolovat pojistné částky, které tam jsou nastaveny. Protože ti, co měli 2 roky a víc nastavenou smlouvu, tak pro ně to má určitě velký význam, protože ta částka, která dostačovala třeba před 5 lety, tak dneska už nebude dostačovat na to, co by měla všechno uhradit. Takže doporučuju, udělejte revizi, nechte si to někým zkontrolovat, zkontrolujte si ty pojistné částky, které tam máte nastavený a hlavně zkontrolujte připojištění, které dneska už jsou novější a jestli to odpovídá tomu, co má. Budu se těšit zase příště v nějaké další videoperličce a budu ráda za sdílení. Mějte se hezky. Ahoj!